jeden z hráčů, s kterým jsme ještě nehovořili po ne 12. závěrečném, ale 11. zápase baráže, je Míra Svoboda. Mirku, Karlovy Vary, jak jsi to užil, co ten konec? No tak konec byl těžký, ale my jsme věřili, že to uhrajem, takže my jsme to strašně chtěli celou sezónu a prostě dali jsme do toho tolik energie, že ta úleva potom, jak jsme ten bod získali, byla opravdu velká a můžeme být za to rádi. Byla ta úleva velká, spadlo to po vás asi hodně, když ty se moc získali. Co potom ty oslavy na ledě bezprostřední, jak se ti to líbilo, co na to říkáš, zažil jsi to? Tak nezažil, jasně, jako je to velké a třeba už se nám to nepovede nikdy zažít. Akorát nás trošku s klukama mrzelo, že jsme si to neužili spolu tu chvíli, no ale tak zase jsme si to užili s fanouškama a s klukama ještě si toho užijem dost, si myslím, takže, ale jako musíme si to užívat, protože opravdu nikde není dané, že se to někomu z nás ještě něco takového může povést, opravdu myslím si, že jakoby postup do extraligy je srovnatelný s titulem, takže opravdu kdo ví, jestli se nám to povede někomu ještě. Já bylo v tu chvíli těžké koncentrovat se ještě na ten poslední zápas, protože jste hráli vlastně 12. kolo poslední v Pardubicích, které ještě bojovali o udržení a nakonec úspěšně. Tak na rovinu, já už jako jsem věděl, že do brány nepůjdu, tak já už jsem se na to teda nekoncentroval vůbec. Já jsem se snažil jakoby užít ty poslední chvíle s klukama a přál jsem tomu jeho Honzovi, ať mu ta premiéra Váčku vyjde opravdu. Pamatuju si na svoji, když jsem chytal na Spartě a za Třinec prohráli jsme myslím 6-5, takže nebylo to dobré, ale mu to vyšlo trošku líp, takže já jsem za něho opravdu strašně šťastný, protože na to bude vzpomínat do konce života. Pro nás to tak velká věc nebyla, ale pro něho opravdu strašně velká věc, takže... Ještě se ohlídneme ne za utkáním, ale postupem během dne se tak nějak informovalo, že bude přivítání hráčů na horáckém zimním stadionu. Nakonec to vzniklo tohle, de facto z poloviny zaplněná plocha, takže čekali jste to, jak si to užíváte spíš. Tak viděli jsme to, měli jsme informace, kolik to asi lidí, je to jako, co říct, ti lidi stávají zítra do práce a přišlo jich tolik, takže opravdu klobouk dolů před něma. Jo, díky Mílo za celou sezonu. Já děkuju.